Ahoj diváci, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na rozbalování komponentů na rádio. Video se trošku zpozdilo, jelikož mám i jinou práci a popravdě jsem se dost ponořil do už sestavování. A teď se pojďme podívat na to, co vlastně přišlo. Jako první tady máme prototypovací desku, na kterou bych rád instaloval všechny komponenty. Další jsou propojovací vodiče do nepájivého pole. Další je backbooster modul, objednal jsem dva, jeden s výstupem 3,3 V a druhý s výstupem 5 V. Jako další je tady FM modul a je opravdu maličký. Dále tu je mozek celého rádia ESP32. Tady je OLED display. Jako další v balíčku z balíčku máme nepájivé pole. Držák baterií 18650 pro 2 kusy. Dále čidlo DHT22. Musím říct, že mě překvapila jeho velikost. Další je DAC převodník, který má i sluchátkový výstup. Dále je tu joystick s funkcí tlačítka.
A naposledy 2 nabíjecí moduly. A teď si to shrneme ještě jednou všechno. Máme tady prototypovací desku, vodiče, nepájivé pole, backbooster moduly, držák baterie, DHT22 senzor, modul FM rádia, ESP32, joystick na ovládání, DAC převodník, OLED display a 2 nabíjecí moduly. A teď vám ukážu jeden z důvodů, proč trvalo tak dlouho, než jsem vydal tohle video. Prostě jsem se do toho úplně ponořil. Přiznávám, jsem lama. Kód si nechávám generovat umělou inteligencí. Ale myslím si, že je to dobrý a baví mě to. V dalším videu už se podíváme a povíme si něco o sestavování nějakých základních komponentů. Možná se vrátím tady k tomu videu a popíšu vám co a jak, s čím jsem začínal. Zatím mi chybí ještě připojit zesilovač, FM modul a tak dále. Je toho ještě dost, ale zatím myslím, že dobrý. Odkazy na všechny komponenty vám nechám v popisu videa. A schválně napište mi do komentáře, na kterou věc jsem při rozbalování zapomněl. Díky za pozornost a u dalšího videa se budu těšit. Ať se vám daří, mějte se fajn, zdar.